There they are. Defeated. Zara jsem... Tak to rovnou může mít do prdele, jako. Bacha, Zara, kamo. Já půjdu přes Bčko pomalu. Jo. Enemy spotted. A. Počkej, jo. Já mám pingy. Captain killed. Sorry, já mám pingy. Spike carrier is dead. Ano. Spike down. C. Já jsem chtěl vytáhnout klasiku a mi to nešlo. Počkej. Já půjdu. Bod 2 na C. Reloading. Last player standing. One enemy remaining. Now four. Du. Shock dart. Dörr. Scanning ahead. Jump long. Nice. Nice. Is there no one left?